Milovníci vážné hudby si v březnu přijdou na své, tedy přinejmenším ti, kteří plánují navštívit jarní hudební festival v Dolních Bojanovicích. V rámci něj se totiž uskuteční tři koncerty plné zvučných uměleckých jmen. Zahajovací koncert se konal 2. březnovou neděli a představil absolventy místní základní umělecké školy. Cílem koncertu bylo představit naše místní akademiky a program sestavil pan ředitel Stanislav Esterka, tak aby ten program nějakým způsobem gradoval. Pan ředitel Esterka je s nimi v kontaktu, takže je pouze pooslovoval a všichni na to na první dobrou kývli, takže se nám to sestavovalo velice jednoduše potom. Snažím se vždycky, aby to bylo nějakým způsobem být nápomocen ve spolupráci s obcí a vždycky přemýšlíme společně teda nad tím, co a jak. A teďka jsem chtěl doslova naše bývalé absolventy, protože vím, že jsou z nich dneska výborní umělci a bylo by škoda, aby nemohli na domácím pódiu vlastně předvést tu práci, kterou samozřejmě, která vychází z naší základní umělecké školy, samozřejmě, že rozvíjeli svůj talent dál u profesionálů a tak dál, ale dá se říct, že u nás vlastně prakticky se naučili těm základům, k tomu základní umělecké vzdělávání slouží a je radost potom vidět, jak pokračovali dál a jak se dneska vlastně umístili v profesionálním světě. Všechny účinkující doprovázela proděkanka hudební fakulty Janáčkovy akademie muzických umění profesorka Jana Goliášová. Ta se specializuje na spolupráci s dechovými nástroji. Moje první spolupráce, když jsem ještě studovala na konzervatoři, byla s hornistou kolegou Jindřichem Petrášem, nynějším děkanem hudební fakulty, a od té doby mi ty dechy tak nějak zůstaly. Takže baví mě to a spolupracuji, dá se říct, jenom s dechovými nástroji. Má to svoje specifika, protože oni se musí vždycky po určitém čase nadechnout, takže je potřeba respektovat ty fráze, ty jejich nádechy, to hudební cítění, které mají vlastně jakoby částečně podřízené tomu dýchání. Dobrý korepetitor, jak funguje. Myslím si, že ho to musí bavit. Musí být schopen vlastně upozadit sám sebe a dát přednost tomu solistovi a přitom mu vytvořit takové prostředí, aby se mu ten solový výkon dobře interpretoval. Aby ho vlastně nerušil na tom pódiu. Spíše mu pomáhal. V Bojanovicích se mi moc líbilo. Znám místního pana ředitele, pana Esterku, protože toho jsem doprovázela, když studoval u nás na hudební fakultě. A moc se mi to líbí a je to velice sympatické, že něco takového tady je. A přeji festivalu i Bojanovicím, aby se jim i nadále dařilo udržet tady takový festival, protože bylo to moc hezké a já moc děkuju za to, že jsem měla možnost si tady zahrát. Úvodní koncert také navštívil jeden z jeho spoluzakladatelů, Štěpán Esterka. Ten nám popsal vznik festivalu. De facto to vzniklo ve sklepě bratranca, klarinetisty Jošky Komosného. My jsme tak přemýšleli, bylo nové zastupitelstvo, já jsem byl člen zastupitelstva, bratranec taky muzikant, starosta taky bývalý muzikant, který hrával na violončelo. A byl tam ještě s námi pan profesor Zavadil, takzvaná Strécovsko-Velkomoravská fakulta, jestli znáte ten pojem Stréci v Brně. A že by tady se mělo, když se už založila základnická škola a založili jsme ten festival s hudební slavnosti Cecílie, taký protipól, že to je prostě v lidově se to dělalo, ty amatérské soubory a tak dále, aby jsme měli ten protipól a s pomocí redaktora Jana Šimíčka z Brna, který byl náš kamarád, taky Stres,
jsme se tam dohodli v Ježkově, že to zkusíme, a Roza z nás podpořila, byla taková, ještě bych řekl, porevoluční situace, že by se to mohlo prostě všechno tak pozvednout.